Dobrý večer, vítáme vás u losu z 3. ročníku Forza Futsal Cupu, který se uskuteční jako tradičně před Vánoci 22. prosince. Losování letos bude provádět kapitán pořádající celkový Selský. Čau. Seznámíš diváky s novým modelem? Ano, seznámím. Takže nejdřív vám řeknu něco na začátek o turnaji. Turnaj se letos zúčastní pro velký zájem 12 týmů. Je to rozšíření o 2 týmy kvůli velkému zájmu. Bude se to hrát ve 2 skupinách po 6 týmech, každý s každým, kdy postoupí 4 další do pavouku. Bude se hrát jednou 14 minut. Losování bude probíhat na základě rozdělení do 3 výkonnostních košů, který ty koše jsou rozdělený podle toho, jak týmy dopadly na minulých ročnících. A podle aktuálního žebříčku UEFA samozřejmě. Takže pustíme se do toho dobře. Takže první košové. Očistím první koškové. Přečteš divákům týmy z prvního koše. V prvním koši je domácí Forza jako pořadatel a účastník krajského přeboru, dvojnásobný šampion Room Team, potom se v něm představí třetí celé klinického ročníku Kočí, který je taky tady na losování, aby bylo jakoby vidět, že to je podle regulí. A jako čtvrtý tým tam je poražený zbojil 3. místo Kavničky. Takže Pavle může začít. Takže prvním týmem na 3. ročníku Forza Cupu bude Room Team. Je to Room Team. Loňský vítěz turnaje. Rodrigo Cali. Hráč Nejzbakový Sugemito. Prvoligový futsalista. Potřeboval všechnu skupinu. Půjde do skupiny. Je to špion. Byl i do skupiny A. Byl se podívat i na vašich tréninkách. Nechtěl bych ho, protože viděl třeba několik signálů. Ano, přesně. Bohužel. To druhý tým. No, domácí Forza. Pořádající Forza Linsko. Takže během léta jsme prošli několika změnami. Řezníček se neflákal. Sehnali jsme 2 nové posily. Kubu Peška a Eniho. Jak jste si mohli přečíst už na našich stránkách, tak tam jsou veškeré novinky. Ale putuje do skupiny. To také je skupina A. Takže loňské finále se odehraje poměří síly už ve skupině. Takže v tom případě máme kompletní skupinu B. První skupiny B. Pro pořádek. FC Viničky. Čtvrtý tým. Loňského ročníku. Skupina B. Špilmacher, nebo kluci Vavorouškovi, kluci Donalovi. Já je znám jen takové ze slyšení, ale víme, že mají svůj kvalitu, když tady překvapuje minulý rok. Aby tady nebyly. Junior skočí. Pořádek. Dočetl jsem se v médiích smutnou zprávu. To pro smutná zpráva. Jakub Harenčák pro zranění se nezúčastní, bohužel. Byly tam nějaké spekulace od Špilmachera, Zdeňka Škarida, jestli to nestihne? Vše by měli podle všeho stihnout. Předou trošku rýl, ale vše by měli stihnout. Dobře, tak přejdeme na druhý výkonnostní koš. Nevím, jestli to víš, ale Zdeněk se tak touží dostat do Forzy, že se přestěhovali do Hlinska, ale... Ale je mi to známo, ale bohužel... Trenér malých furt na to neberou hned, bohužel. Jo, super, všechny 4 týmy. Takže druhý koš, Pavle. Takže a v druhém koši najdeme Střítež, Juventus, Werderovice a Pobřeží Lehoj. Takže může si začít, Pavle? Jestli chceš ty? Ne, já ti věřím, Pavle. Já jenom zase vložím skupiny zpátky, Pavle, počkej mi. Já si zatím přečtu, koho jsem losoval jako prvního. A jsou to Wernerovice. Wernerovice, to je velká neznámá tohoto turnaje. Jsou to prej tým ambiciozních mladíků, ale až z dálky někdy od Teplic nadmetují. Nevíme, co od nich čekat. Chtějí si zkusit místní futsal, proč ne? A putují do skupiny. Bojím se, aby se neutkali s takovým týmem, jako je třeba Kočí, aby je tady nezranili třeba. To je skupina B. Skupina B. No, bohužel, kluci, no. Utkají se skočí. Takhle tam máš dál, Pavle. DT je Juventus z Linska, no. Rival, náš rival z krajského přeboru. Ano, tak ty kluci prostě o sobě vědí a spolu už několikátou sezónu. Jsou dle postavení z minulé sezóny na tom jsou nejlíp ze všech.
ale bohužel na tomto turnaji se jim ještě nedařilo. Nikdy nepostoupili ještě ani ze skupiny. Aspoň doufám, že se tenhle zlepší nebo ne. Uvidíme, Pavle, jak to bral letos. Putí do skupiny A, takže postup se jim určitě komplikuje. Skupina A zatím teda vypadá velice těžce. Myslím 3 týmy a ne, že bych nám chtěl nějak fanit, ale myslím, je hodně těžké. Možná italský síla, Pavle. Další tým? Střídeš. Další poněkud kvalitní tým. Je to těžký tým. Určitě v tom týmu se objeví několik reprezentantů, jo. Ať už jsou Kudelka, tady místní Slováček, Roman Džánský, nebo jestli se objeví ještě někdo další. Trošku bych byl zvědavý, jestli jste teda stihnou dostavit na první utkání včas. A taky zda s nima přijede hvězda z Bundesligy. Čtvrtý, Nejlepší velmi kvalitní hráč. Tomáš Beckhardt, alias. Toho se bojím, toho bych nechtěl líbit. Asi budeš, Pavle, protože je to skupina A. Na Honzu se teda jakoby netěším, protože to je velký jakoby kritik a ten prostě nechá z těch suchovnit. Ale já se bojím, že se nám rýsuje skupina smrti. Ne? Ale zase jako nemůžeme snižovat kvalitu bajíčka, tam prostě taky svoje kvality. Pobřeží Lihovně. Pro pořády dolosujeme do skupiny B. Je to tým druhého z bratrů Slováčků, Jakuba, který přijede, nevíme s jakým týmem, ale dalo by se předpokládat, že to budou neúnavní Dříči z Kameníček, kluci Sádovský, doplněný o mladý pušky. Určitě. Pavle rozpečí třetí koš a zatím jedna skupiny. Představ divákům třetí koš, Pavle. V třetím koši se objeví Studnice, Benfica Hlinsko, Rampušáci a Sportbar Hlinsko. Měl by to být papírově určitě nejslabší koš, ale mezi černé koně klidně může ten Sportbar Hlinsko patřit. Sportbar je vždy nejlepší v jednom ohledu, ty určitě víš v kterém. No, Perou se skočím. Vím, kterému myslím. Prozradíme až do někdy. Týká se do konzumačního lístku, jsem říkal. Takže první ze Sokol Studnice. Takže o tomhle týmu taky já sám jako moc nevím. nováčích turné taky velká neznámá určitě. Ptal jsem se jako scoutu našich, co se jako sondují to okolí a slyšel jsem, že nějaký Pepík Novák prostě nevšední střelec dává mě 35 branek. To není problém. Ano, účastnil se s trenérem Chmelíkem jednoho turné, měl jsem tohoto střelce v týmu a opravdu kvalitní střelec. Splnil očekávání, nebo splnil to, co se mě Určitě. Další tým, Pavle. Benfica Hlinsko. No, tým složený z pokrových hráčů. Profesionální pokrových hráčů. Luis Martin Slavík. Jsou to horký hlavy, doufám, že se to všechno obejde bez incidentů. Neradi bychom řešili nějaké... Chtěl bys tento tým do skupiny, Pavle? Asi, jako chtěl, asi ano, chtěl bych ho. Plní se tím. Díky. Takže Skupina A. skupinu A máme kompletní. Skupina A je kompletní. Pro pořádek Pavle skupinu B. Sportbar Hlinsko. Petří Slomákové. Každý rok bychom se opakovali. Střelci, pohledání. Rodina Popelku, no. Určitě také kvalitní tým. U nich nezáleží na tom, kolikátý skočí, ale hlavně jestli se vypijeme. A pro pořádek, Petře? Pořádek skupina B. A poslední účastník letošního Forza Futsal Cupu. Petře, máš to spočítaný, víš to tak? Pavle, měl by to být Rampušáci. Máš to dobře spočítaný, ano, Rampušáci. Taky je to nováček turné, nevíme, co od nich očekávat, že to jsou mladí kluci, složený převážně z lineckých dorostenců, fotbalového. A mají tam určitě nadějný mladí, kteří hrajou i za, myslím, Erapak, juniorský. Nevím, Pavle, moc si nevěřím. Nevěříš mi. Uvidíme. Takže skupina A se skládá z loňského obhájce Rum Team, pořádající celek Forze Hlinsko, DT je Juventus Hlinsko, Střítež, Sokol Studnice a Benfica Hlinsko. Skupina B si zahrají FC Juníčky, FK Junior Skočí, Wernerovice, Pobřeží Lihoviny, Sportbar Hlinsko a Rampušáci. Jak sami vidíte, obsazení je kvalitní, takže neváhejte a v sobotu 22. prosince přijďte se pobavit a občerstvení zajištěno a Bude to do odpoledních hodin, spíš až večerních. finále je plánováno kolem 18. hodiny večerní, ale Bude se hrát s míčema, s kterými se hrálo mistrovství světa ve futsale teď v Thajsku. Pískat budou
jakoby zkušení, delegovaní rozhodčí. Tady představíš, Petře? Matej Mataju, ale z Gerard Depardieu je určitě pro fanouška taky obrovský tahák. A jestli Bříza, taky všem tady místním dobře známým. Proto neváhejte a přijďte. Nabídneme opět, ale Kvalitní futsal a dobrou náladu. sedlo.